Nech se páči. Tak děkuji za slovo. Milé dámy a pánové, přeju hezké odpoledne. Já se budu snažit být poměrně stručný, mám na to 15 minut. Tak vám v těch 15 minutách chci říci v podstatě, odkud jsme, co děláme a čím bychom se rádi pochválili. Pojďme tedy na to. Jsme firma, která je tady kousek za kopci, Střince. Máme nové postavené sídlo, kde se montují a kompletují regulační armatury. V podstatě naše hlavní výrobní závody jsou v Polsku a v Itálii, odkud se vlastně dováží komponenty a ty se pak montují na požadavky zákazníků. Tady mám takové kratičké video o tom, jak vypadá naše výroba. At least 100 more filled with global challenges before us. Climate change requires the introduction of alternative solutions in energy, gas, and petrochemical industries. Our state-of-the-art valves are making this happen. Perfect design, casting, production and assembly. That's all it takes. Impossible is not an option. We've got your back. Polna S.A., where innovation thrives from experience. Možná, abychom trošičku představili, co všechno děláme, tak jsou to v podstatě zařízení, které jsou určené pro úpravu parametrů páry. Do toho spadají redukční stanice, středopáry a vysokotlaké páry. Pak k tomu kompletní sortiment. Tím největším rozsahem jsou dodávky regulačních a uzavíracích armatur, sedlové konstrukce, rotační konstrukce, klapky s dvojitou, trojitou excentricitou a samočinné regulátory tlaku a průtoku, které jsou doplněny vždycky o nějaké akční členy, to znamená buď pneumatické pohony, které vyrábíme, nebo elektrické pohony, které se montují a agregují do jednotlivých částí technologie. Samozřejmě ty armatury mohou být také vybaveny hydraulickými pohony, včetně agregáty, ale je to vždycky všechno podle požadavku zákazníka. Velmi krátce o tom výrobním programu, abyste měli jen představu, vlastně jak vypadají takové regulační ventily, tak typicky klasický sedlový regulační ventil, buď to v rohovém provedení, to je ten obrázek vlevo, nebo přímý sedlové konstrukce. V podstatě se vyrábí ve všech materiálových modifikacích a jsou vždy implementována na základě individuálních požadavků zákazníka. Takže takzvaná zakázková výroba na každý identický ventil. Součástí našeho výrobního portfolia jsou další zařízení, jako jsou redukční stanice, páry, včetně chladičů páry. Jsou to zařízení, které vždy počítáme a navrhujeme pro konkrétní parametry a přinášíme určitá řešení, která potřebují řešit distribuci páry určitých parametrů. Jsou implementované poměrně nové technologie a různé způsoby chlazení. Tomu samozřejmě odpovídají další zařízení, a to kulové kohouty, jak regulační provedení, to znamená výbol, případně rotační sedlové ventily, které mají své uplatnění především na média, která jsou poměrně silně abrazivní, a v poslední době zejména tento typ kulových kohoutů prožívá takovou renesanci, protože se hodně používá z důvodu velké světlosti, kdy jsou ekonomicky zajímavější a přinášejí poměrně velké benefity z pohledu stavební délek a samotné nižší hmotnosti armatury v tom potrubním systému. Další takovým produktem, který v naší nabídce můžete najít, jsou klapky, a to klapky s dvojitou nebo trojitou excentricitou, klapky, které jsou také určeny pro regulace různých spalin a v různých materiálových provedeních a modifikacích, ať je to nerezocel, super duplex, bronz. A v podstatě jsme dneska zákazníkovi schopni přinést řešení pro média od teplot od minus 250 stupňů Celsia až do plus 650 stupňů Celsia. Takže je to vždycky jenom o tom požadavku a o tom, jaké jsou technické možnosti dneska na trhu.
Dalším takovým zajímavým produktem, který vlastně se už v dnešní době až tak nepoužívá, jsou samočinné regulátory, jsou zařízení, která nevyžadují žádnou energii elektrickou nebo nějaký pneumatický pohon, který je řízený, ale v podstatě ta armatura funguje sama o sobě, jenom je nutné definovat, zda má fungovat jako buď to přepouštěcí ventil nebo jako redukční ventil, případně regulace jakési tlakové diference. A specifikum těchto zařízení je, že jsme schopni je uplatnit na médiích, jako je kyslík, případně i vodík. Takže i tam pořád nacházejí uplatnění. Jsou to konstrukce, které jsou možná historické již, ale neustále pořád mají své opodstatnění v té dnešní automatizaci. Tak, tady jsme už v oblasti energetiky, kdy vlastně pro společnost, jako je Siemens nebo Dosan, nabízíme chladiče páry. Řešíme různé technologické režimy těmito chladiči. Jsou chladiči s axiálním rozstříkem, případně radiálním, s fixní nebo variabilní geometrií. A v podstatě volba těchto řešení je vždycky na tom technikovi a těch parametrech, které potřebujeme řešit nebo které jsou nám zadané. A my tyto zařízení v podstatě připravujeme jako na klíč zákazníkovi s veškerou dokumentací a s dalšími komponenty. Tady vidíte takový typický příklad toho komplementu, kdy je regulační ventil součástí vstřikovací trysky a může být různě modifikován. Jsou to aplikace, která jsou nejčastěji dnes dodávána pro oblast energetiky. Aby ta armatura vůbec fungovala, potřebuje nějakým způsobem být ovládána. Může to být buď to elektrický pohon, nebo tady na tomto obrázku prezentují pneumatické pohony, které vyrábíme. Ony svoji konstrukci v podstatě jsou téměř nezničitelné. Máme i na Slovnaftu aplikace, kdy ty pohony tam pracují už 30-40 let a pořád jsou schopny fungovat, i když vypadají trošku morálně zastaralé, ale tak už to v životě vybývá. Taky jsme byli mladí, že jo. Ty roky už jsou za náma, ale taky ještě fungujeme, doufám si říct. A tak to je i v tom průmyslu. Samozřejmě ta inovace i tady v oblasti těch pneumatických pohonů je pořád aktuální s ohledem na citlivost, hysterézi a v neposlední řadě ve spojení s různými digitálními pozicemi jsme schopni v podstatě zajistit bezproblémový chod léta v těch technologických procesech. Možná takovým zajímavým produktem dnes jsou takzvané skidy, kdy vlastně zákazníkovi na zakázku představujeme nebo dodáváme řešení, které on si nabídne a on zadá, že chce redukovat páru a my vlastně v tom rámu dodáme celé to zařízení, včetně řídícího systému, snímání se vším všude, připojí se pouze vstupním potrubím, výstupním potrubím, se napojí a přivoden tlak vody v podstatě má řešený celý ten problém. Takže řešíme nejenom samotnou výrobu, ale i kompletaci těchto systémů do skidu a ten zákazník vlastně už dostává konečné finální řešení jako černou skřínku, za kterou neseme my jako firma garanci za ten návrh a samozřejmě funkčnost. Jedním z takových velkých projektů, které jsme realizovali v posledních letech, byly, kdy ještě fungovaly fludní kotle, tak jsme dodávali speciální armatury určené pro regulaci hladiny popílku ve fluidním kotli. Je to v podstatě takový speciální sedlový ventil, který reguluje popílek od teplotě až do 1000 stupňů Celsia a má své opodstatnění v těch technologiích. Žel dneska ten Green Deal přináší změny v různých oblastech života i tady v tom, takže ta poptávka pomaličku umírá, ale přece jenom pořád ještě je potřeba nějakým způsobem tu energii vyrábět prostřednictvím uhlí, tak tam ta zařízení neustále mají své opodstatnění. A to je věc, kterou bych se chtěl pochválit, protože to už jsme už v závěru té naší prezentace, kdy jsme dodávali speciální regulační ventily pro plynný oxid uhličitý. Čím je specificky ten ventil? Je zvláštní, že je určený až na pracovní tlak 530 bar a vlastně v tomto režimu musí fungovat jako regulační a zároveň i uzavírací armatura, což nebylo vždycky jednoduché skloubit tyhle dvě vlastnosti dohromady. A tento ventil funguje ve dvou tady výrobních závodech v Polsku, v Orlenu a v Unipetrolu v Litvinově,
samozřejmě těch ventilů tam je mnohem víc. Všechny tyho části jsou vyrobeny z nerezy. Specifikum jeho je to, že právě je aplikovaná pracovní tlak až 530 barů, to znamená ta tlaková třída je pak PEN 630 a má právě tu zvláštní vlastnost, že je schopen garantovat tu třídu těsnosti 5, to znamená určitou netěsnost, únik toho média mezi kuželkou a sedlem právě při plném zatížení toho tlaku 530 barů. Je tam vevnitř samozřejmě řešena speciální konstrukce kuželky, takzvaná pilotní kuželka, která má za úkol řešit snížení ovládací síly té armatury, aby ten akční člen, který je proto určený, byl konstrukčně co nejmenší a řešil určité tlakové diference, které mají vliv i na životnost a funkčnost, přesnost regulace té armatury prostřednictvím daného pohonu. Jako ochrana před vnitřním nebo před vnitřním opotřebením, kterým to proudící médium, ten oxid uhličitý přináší, tak vlastně je vyrobena ta kuželka a sedlo z plně stelitovaného povlaku s tvrdostí 45 Hz, ale to už jsou spíš takové technické záležitosti. No a jednou z dalších takových podobných aplikací je speciální ventil, který je vlastně ještě vyráběn podle německé normy z roku 1943, kdy ta technologie ještě funguje dneska v Unipetrolu. A jsou to ventily, které jsou vyráběny z valcovaného materiálu, speciálním připojením, jako nestandardní den 120, den 90, den 58, den 45. Jo, to mají nějakou svoji vlastní vnitropodnikovou normu, podle které tento ventil je vyráběn, nebo jsou vyráběny. Je to určený na směs plynu, vodíku, dusíku, špávku, nějakou metanu a argonu. Specifika toho je, že je právě určený na až maximální teploty 450 stupňů a tlakový spád až 280 bar v různých pracovních režimech. Takže to je takový zvláštní druh armatury vyráběný na zakázku. Řádově takovéto ventily se cenově pohybuje někdy mezi 50 až 200 tisíci eur asi, pro vaši představu. Samozřejmě je to podle materiálu vybavení a dalších specifických konstrukčních řešení, které jsou uvnitř v tom armaturu aplikované. Tak to je to, čím jsme se chtěli pochválit. Nicméně pokud budete mít jakékoliv dotazy, otázky, máme vzadu svoje místo, můžete se zastavit. Máme tam k dispozici i 3D modely v řezu, funkční, takže ten, kdo nerozumí a chce pochopit, jak některé vnitřní části ventilí fungují, může si vyzkoušet a ošahat, jak to funguje ve skutečnosti na tom maličkém modelu. Takže já děkuji za pozornost a budu se těšit na... Ďakujeme pekne. Vzniká tam ešte maličká škulinka na nejakú otázku. Prosím, je nejaká otázka z plena? Není, tak ďakujem zástupcovi spoločnosti Valvea za prezentáciu.